Tak dámy a pánové, já vás zdravím. Aha, dejte kam se jede. Možná cesta napoví, ale nenechte se zmást, je to chyták. Jedeme na Macháč. Takže sluníčkový den, krásný, toho mraku si nevšímejte. Ten už tady byl, když jsem sem jel. Tak jedeme na Macháč, ale nejdeme po dálnici. Včera jsme barbaři, ale vezmeme si to pěkně zadem, takže já to vezmu úplně zadem, ne po nějakých hlavních, ale opravdu prdelema. Aby si to moje řeč náležitě užila. Máme spicha v Karlovicích u Penny na parkovišti, což to je v pořádku všechno. Potom se přesuneme na největší kolo na světě. Kdybych já si tak vzpomněl, kde to je. No, tam za vodou v Rákosí třeba. Louny. Nevím. Mohlo by být třeba Louny. Poté bychom se mohli přesunout na vyhlídku, to je kousek, my tuším vejš. Dále půjdeme okolo mototunelu, takže tam bych taky určitě rád přibrzdil, pozdravil kluky. Pokud celek se mi daří a tak dále. Po tunelu se vzhledem takhle přišouráme k tomu Macháči. 10 let už se ubytovávám v kempu Borným. I když se to tam střídá, že když už si zvyknete na nějakou partu číšníků, číšnic, tak příští rok nejsme tady, jsme jinde, že jo. Tím ani na nic nenarážím, prosím tě, ani Martine. Každý svého štěstí strůjcem. Já bych to dělat nemohl, jako přiznám se, protože jako 12-14 hodin denně na nohou, prostě celou sezónu, vole, bůh, 7 dní, vole, 24, nebo 14-24, jako ne. Já jsem ten, co tam stojí prostě v 7:30 na snídani, i když je snídaně od 8. Zaplatí si 120 korun, dá si snídani. Za 6 lidí, pro 6 lidí teda. Ale i tak mě tam mají rádi. Nebo zapnul jsem si Relive, takže uvidíme, k čemu to vůbec je, nebo já vím, k čemu to je, ale stále zvažuju, jestli prostě těch 1000 korun ročně stojí za to, aby to člověk měl. Protože zatím jsem teda, jo, tak teďko bude, jako, teď bude takhle, dostal jsem to na rok předplacený, takže samozřejmě bude motosezóna, že jo, budou výlety, blablabla, dovolený, takže jo, myslím si, že to, když na to, tady je nejhorší to, vzpomenout si, že to máte zapnout, když sednete na tu motorku. Jo, to je taková alfa omega. Protože pokud to zapomenete, tak máte co? Tak máte hovno a ne záznam. Teplota víkendu se nevyšplhá nad 20 stupňů, což si myslím, že pro nás, živočichy jednostopé, je úplně úžasný, nebo úžasná teplota. Tak oproti minule jsem si teda nasadil místo molitanu opět moji chlupatou kouli. Zde. Hýr. Takže doufám, že to bude na tom zvuku znát. Takhle byl jsem s tím vždycky spokojen, jediný co mi sralo, tak prostě to lochta udržky, že jo, když to máte moc blízko. Samozřejmě teda klasicky ty vole, jdeš na Macháč, jako jenom za sebou to na neděli, no to je úplně super, ty vole. Já jedu taky, ty vole. No všichni půl republiky, vole. No. Cca bylo nás 5, jak by řekl klasik, jedu sám. To je taky moc hezký, no. Takže já už ani čeče nemám chuť
pořád někomu říkat, jestli někdo jede se mnou, protože z 99,9% to je vždycky tak, že jdu sám. Tady, když se kouknete, tak vlastně vidíte, za chvilku přijedeme k Pařezový chaloupce. Takže tam vyplivnem fotečku, aby jsme měli... Tak se sejmák... Tak, moje první dnešní zastávka a šláháme dál. Teďko bychom měli teda v Kralovicích na Úpeny, kde jsme si měli dát spícha s Jirkou a s Petruškou. Rádi, velké kolo máme za sebou, ale nastaly mám na malé komplikace, protože Jiřík měl motorku na velkém servisu a bohužel tedy mu začaly téct přední vidle, což je nepříjemnost. Nějakých 22 km nebo do 30 km tady odsaď, tak by měl být ten jeho servisák, takže jsme se s ním domluvili, že se na to koukne, protože to teče fakt dost. To vypadá, jako kdyby vystřelil okroužek. Takže takové drobné zdrženíčko. Nic, prostě musíme to opravit. Jirka teda říkal, aby pokračoval dál na macháč, zase jako co tam já budu dělat sám na macháči, prostě tohle se nedělá. Jedeme spolu, tak řešíme problémy, co taky spolu řešíme a pojedeme potom dál, budeme pokračovat. Teďkon teda se musíme dostat z Loun do Teplic. To je, přátelé, kamarádi, nejsme v prdeli, ale jsme v hrobu. Zastávka proběhla a tečící gufero na levé vidli opraveno a
teda pokračujeme dál. V krasojízdě. Vlídka v Litoměřicích a teď míříme do mototunelu, naše poslední zastávka před Mácháčem. Mototunel v Litoměřicích doporučuju příjemným, bráchové. Je tu teda zima, je tu kosíř, 14 stupňů. Jsme venku. Tak 46 km na Mácháč. Já doufám, že mi zase nechcípne baterka. Hned jako úplně. Takže já to možná asi vypnu. Kam Mácháči, přátelé? Milí moji zlatí. To sválně protahu, protože jsem se chtěl s váma rozloučit okamžiku projíždění bráně do kempu Borný. Ty kráso. Takže kamarádi, přátelé, mějte se fanfárově a u dalších videí naslyšenou a naviděnou. Jsem tady. Jiříku, jaké máš bezprostřední dojmy po 12-hodinové cestě 200 km? Výborný. Jsem chtěl říct, že naší ty cíle pětiletky splníme, kdyby nám to 10 let trvat mělo. Jo? Přesně.